Dobrý den, usledování DVTV. Daniela se s publicistkou Petrou Pospěchovou bavila o kvalitě jídla v Česku. Vadí vůbec Čechům, že často kupují horší potraviny než třeba Němci? Spotřebitel se stává takovou jako lovnou zvěří, že jako musí vyvinout strašné úsilí, aby si koupil to, co skutečně chce. Párek, máslo, džem, cokoliv. Je to pro něho strašně těžká úloha a musí vlastně být hrozně poučený, aby se nenechal nachytat. A to mi od těch výrobců přijde dost nefér. Oni říkají, že tlačí supermarkety, aby dávali co nejnižší ceny a že to vlastně vina těch supermarketů, ale na druhou stranu myslím, že to je tak 50-50 ta vina. A spisovatelka Kateřina Tučková prozradila, o čem bude její kniha a popsala celý fenomén žítkovských bohyň. Surmena, která byla jednou z posledních bohyní, tak byla sledována minulým režimem agenty STB. Ten příběh jsem zaznamenala v regionu, říkali mi to pamětníci, na druhou stranu ten svazek, který třeba mám v té knize, tak ten se mi dopátrat nepodařilo, ale faktem je, že vlastně bylo ženám, které měly převzít tu tradici, tak vyhrožováno špatnými kádrovými posudky a vlastně se tím strachem udělala propast mezi matkami, dcerami a vnučkami, které to umění vlastně starobyle nepřevzali.